lidé budou zmírat strachy v předtuše toho, co má přijít na svět. Neboť nebeské mocnosti se budou otřásat. Tehdy spatří syna člověka, jak přichází v oblaku s mocí a velikou slávou. Až se to všechno začne dít, vzpřimte se a pozvedněte hlavy, protože se blíží vaše vykoupení. Blíží se Sounds of Cocos.